Tak my vás zdravíme. Chtěl bych vám představit tady Martina Adamusa, který bude vlastně dneska můj sparring partner. Chystáme se natáčet trénink Rudníku. Aktuálně bych vám chtěl říct, že mám zhruba 20, no ne zhruba, ale asi přesně 22 dnů do závodu. Takže už jsem docela hodně vyšťavený, takže no prostě tam nemám už znát. Chtěl bych se vám nějakým způsobem jako víc představit, protože mě možná spousta z vás jako nebude znát. Vlastně tenhle rok je to třetím rokem, co se chystám na soutěže. Plánuji vlastně startovat teď za těch 22 dnů v Německu na Loud Dirt Cupu. A když to bude dobře, tak zhruba za 14 dnů na to je soutěž v Rakousku. A tam bych taky, jako, no, tam bych chtěl taky startovat. A vyhrát. A samozřejmě vyhrát, což nevím. Já budu za svůj úspěch považovat to, když udělám formu a dotáhnu to tak, jak si představuju. A uvidíme, jak to dopadne. No. Jinak bych chtěl zmínit, že vlastně soutěžím od roku 2014, kdy jsem vlastně na prvních závodech vyhrál absolutku na mistrovství Moravy a Slezska. Týden později na to mistrovství České republiky v juniorech. A dalším rokem jsem soutěžil už i muži, které jsem si byl vyzkoušet. A tam to dopadlo vlastně čtvrtým místem na republice. No a potom ještě byla soutěž BRC Cup, kde jsem v kategorii juniorů Open obsadil druhé místo. No a pak jsem se chystal ještě jakoby na republiku juniorů a tak, jenomže zdravotní stav mi to nedovolilo, takže jsem bohužel musel předčasně skončit a doufám, že letos to nějakým způsobem napravím a že to bude stát za to. Dále bych jako by chtěl zmínit a poděkovat hlavně všem, kteří mě nějakým způsobem podporují. Jakoby takhle, nic nedostávám zadarmo nebo tak, to ne, ale jsou firmy, které se mi snaží maximálně podporovat a mezi ty firmy patří třeba Bodyflex Fitness, Fitness for You, což vidíte tady, mají tady kamenou pobočku u nás ve Zlíně, pak vůbec v tým Hradišti. Dále určitě musím zmínit Olympii ve Zlíně, jakoby oddíl, protože to je rodina vlastně krčků, kteří se vždycky o mě nějakým způsobem snaží postarat. Když jsem začínal závodit, tak hlavně radím, pro mě bylo neskutečnou oporou a i v podstatě teď, jakoby vždycky, když řešíme nějaký problém nebo něco takového, co se týče formy a tak dále, tak vždycky se na mě najde čas a pomůže mi. Jsou prostě strašně obětaví a strašně moc si toho vážím tady toho. Pak samozřejmě rodina, že jo, ta se mnou nemá vůbec jednoduché, takže těm patří taky velké poděkování, stejně tak moji přítelkyni, která se teď taky chystá na závody s chodou okolností, takže je to doma celá krušná, když člověk je v dětě a je to v jedné domácnosti, oba dva jsme úplně už jako vyhodně vyštěvení, tak je to občas randa. Zhruba teď máme asi 45 minut do tréninku, takže se půjdeme pomalu nachystat a vletíme na to.